Tohle, že je Franti? No? Frantiku, kde jsi? Vždyť Frantik byl už větší než já. No, jenže snědl omlazovací kaši připravenou pro tebe a omládl o 18 let. Ježišmarja, Frantiku, a co bude teď se mnou? Nic, ty zůstaneš stará babka tak, jak jsi. Ale já za to přece nemůžu, Čárifuku. To si mi říct s Františkem. Za 3 dní ti zase vyroste a pak mu můžeš nařezat, co se do něj vejde. Dobrou noc. Dobrou. Čárifuku. Počkej. Je mě tě přece jenom líto. Trošku tý kaše tam zbylo, tu máš. Děkuju, já jsem věděla, že ty mi pomůžeš, Čárifuku. Tak dobrou půlnoc. Dobrou půlnoc a ten rendlíček mě zase vrát zpátky. A to víš, že vrátím, ještě ti přinesu mísu koláčů ze svatby. Dobrý. Tak dobrou. Sezame, otevři se. Tak je. Dobrou noc, babo. Jdám Frantíka. Je. Teď půjdeme taky spát. Drutěvá a moděvá. Koho to zas čerti nesou? Sezame, odevři se. Dobrou půlnoc přeju, pan táto kouzelníku. Koupa půlnoc, už máme půl jedný pryč. Nezlobte se, pan táto kouzelníku, ale on je ten pytel hrozně těžký. Já jsem musel celou cestu odpočívat. No co to v tom máš, ten pytli? Mouku. Mouku? No, náš pan otec nechá prosit, jestli byste ten pytel nemohl začarovat tak, aby z něj mouky nikdy neobývalo. Pan otec, jo. Aha. Tak ty jsi zemlína, co? Jo, sloužím tam. A kde pak máš rodiče? Tatínek šel tam, kam každý musí, tam se nikomu nechce. A odkud se ještě nikdo nevrátil. Maminka šla teda raději za ním, víte? Je. No tak ty jsi sirotek. A chudinko. No jestli pak umíš číst a psát? Když bylo zeleno, pásl jsem krávy, když bylo žluto, honil jsem husy na pastvu. Jen když bylo bílo, směl jsem honit pero po papíře, veď ty? Aha. Tak ty jsi chodil do školy jenom v zimě, viď? No nevadí, nevadí. Vypadá to, že jsi chytrá hlava, a že jsi se i tak něco naučil, no. Odkud pak jsi? No, když jede vůz do našeho kraje, 4 koně ho sotva utáhnou. A když jede z našeho kraje, uhání sám i bez koní. No, je vidět, že tě tam na horách krmili vtipnou kaší. Honziku, přijímám tě za svého učedníka. Ale pan tato kouzelníku, to bude nějaká mýlka. Já jsem jim přinesl ten pytel mouky, pan táta nakázal. Co? Tak ty bys nechtěl být kouzelníkem? O, tak dávej pozor. Habitus, habitus. To čubrníš, co? No, to teda čubrním, to jo. Což o to já bych chtěl být kouzelníkem, ale... A to já jsem tu ze hloupý. Opravdu. Sám pan táta říká, že se na nic jiného nehodím, než na pasení kráv. No, přitom tě nechá tahat takové těžké pytle s moukou, veď. Ty nemáš hlad? A máma říkala, že až přijdu domů, že dostanu večeři. O, ne, nic. Dneska se tady u mě vyspíš a ráno uvidím. A teď dávej pozor, hele. Amen, pramen, gastronom. Jo, no teda tohle. Veď, to je. Tak hezky je, sapí, dej si chutnat. Zaplať pámu, pan táto kouzelníku. Vyspat to já se můžu třeba na podlaze. Co by si spal na podlaze? Ano. Ale dovolno, od čeho jsem veliký kouzelník?
No jo, vlastně. Teprve něco uvidíš, počkej, kde já mám tu druhou bačkoru? Aha, tady je. Hele, teď teprve něco uvidíš, jo? Dručevá a moděvá. Teda, pan táto kouzelníku, to čarodějnictví je tuze pěkný řemeslo. To by řekl. Zvířátka, ticho. Honziku, pojď zhasnout svíčku. Půjdem spát. Dobrou noc. Pojď sem, to si nějak špatně zhasnu, hele. Tak se to nedělá takhle, hele, takhle to vymeš a uděláš takhle to. Ukáž, vej, ten čubrník, dobrou noc. Yeah. Až se ten kluk vrátí, tak se má na co těšit. Jen aby se vůbec vrátil. Prosím vás, maminko, kam by šel, kdo pak by stál o takového darmožrouta? No to zas on Honzíťákům tu práci přece jenom zastal a pak, když on má sebou pytel ty nejlepší mouky, kdo by ji tak prodal? Já ho dám zavřít, až bude černý darebás. No to jsi viděl, takhle okrádal poctivý lidi za bílýho dne. Někdo jde? Pozdrav, pánu. Kde máš ten pytel mouky, zloděj, co? Nechal jsem ho v síni. Je tam. Máš štěstí. Ale tak se mi zdá, že je v něm nějak mý mouky, že ty si odsypal darebáku, čistej se! Neodsypal, pán tato, neodsypal. A i kdybych odsypal, vůbec nic by se nestalo, protože z toho pytle mouky neubývá. Co jsi to řekl? Neubývá? Ano. Mámo, tak... Čaroděj, čáry fuk snad nakonec splnil moje přání, mámo! Honzíčku, ty náš kluk zlatý, co já bych, pojď si vzít koláč. Počkej, kus chleba by mu taky stačilo. A vůbec počkej s tím, co když si to všechno jenom vymyslel? Nevymyslel, pán táto, nevymyslel. Sám se můžete přesvědčit. Vezměte prázdný pytel a postavte ho vedle toho plného a řekněte, pšenice, žito, oves, sama se do pytle dovez. No? Mámo, dej mi pytel. Pane, pšenice, žito, oves. Tady máš hned tři. Jak jsi to říkal? Pšenice, žito, oves. Sama se do pytle dones. Dovez, paní mámo. Dovez. Dovez. Pšenice, žito. Oves, ženice, žito. Oves, samo se do pytle. Doves. Jezusko. To je nadělý. Ženice, žito. Oves, samo se do pytle. Doves. Ženice, žito. Oves, samo se do pytle. Doves. Honzíčku, ty náš kluku zlatý, pojď si sednout, sedni si, ber si jako do...